suchou nohou skrz celé centrum. Nádherná architektura a skryté perly. To jsou pražské pasáže. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás točíme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Jak v zimních nebo deštivých dnech projít nerušeně centrem? Stačí se vyznat v pražských pasážích. V dnešním videu se společně dostaneme od muzea nahoře na Václaváku, dolů do Spálené na Národce. A vyhneme se přitom rušným ulicím a ještě vám k tomu ukážeme skvosty, které pasáže schovávají. Tady venku akorát tak mrzne, tak pojďme rovnou na to. Od koně zahneme hned doleva do první ulice, do Krachovské, a tady zaplujeme do pasáže Fénix. Na výstavbě tohoto stejnomenného paláce spolupracoval skvělý architekt Josef Kočár, autor takových pražských ikon, jako je Dům u Černé Matky Boží nebo Legiobanka. A na pasáži je to rozhodně znát. Mramorový interiér, osvětlený těmhle mosaznými lustry, je doplněn nádhernými prvky, jako je například tato erotická mozaika od Rudolfa Kremličky nebo hodiny na stropě před vstupem do divadla. Přeběhneme ulici a dostaneme se do pasáže Merkur, kterou možná poznáváte z filmu Bonnie a Clyde. Na první pohled tato pasáž rozhodně tak reprezentativní není. Najdete tu zvláštní mix obchodů s oblečením. Na jedné straně je tu metalová móda. Možná dobrý tip, až budete schánět kostým na Halloween. A na druhé straně je svatební salon. A mezi tím vším se však skrývá naprostá perla. Středověký portál domu u Hřebeckých z roku 1381, který tu kdysi stál. Opět jsme přešli ulici a vstoupili jsme do snad nejznámější pražské pasáže, do Lucerny. Tento palác, postavený dědečkem prezidenta Václava Havla, byl postaven před více jak 100 lety. I přesto, že by se paláci šikla důkladnější rekonstrukce, tak i po těch letech vypadá tahle secesní pasáž s všudy přítomným mramorem a mosazí pořád skvostně. Jediné novodobé vylepšení přichystal provokativní sochař David Černý svojí plastikou svatého Václava sedícího na břiše mrtvého koně. Vy se tu prý bude do doby, dokud se v zemích koruny české neobnoví konstituční monarchie. Tedy jinými slovy, asi navždy. Lucerna je i taková pomyslná křižovatka pasáží. Když se vydáte směrem na Václavské náměstí, tak vás bude čekat možná ta nejluxusnější pasáž v Praze. Pasáž Rokoko, to jsou třpitící se výlohy, prosklený strop, zrcadla v mosazných rámech a podlaha z litého teraca. To vše připomíná noblesu začátku 20. století. Všimněte si všudy přítomného kruhu ve čtverci. Najdete ho v oknech, v osvětlení, ve vstupních dveřích a schválně, jestli ho najdete ještě někde jinde. Opačným směrem se pak dostaneme do opravdového labirintu. Palác u Nováku je s naprostým přehledem nejrozsáhlejší pasáž v Praze. Tato síť připomíná ulice ve městě, které občas vystřídá náměstí. Jedno je krásnější než druhé a zároveň každé je originál. Za mě naprosto neuvěřitelný. Doporučuju se tady chvilku toulat a užít si to. A mimochodem, tato pasáž byla budována tak, aby se do ní vešlo co nejvíce kaváren a obchodů. A dá se říci, že se jednalo o první obchodní dům v Praze, který měl charakter těch současných. Konec pasáže nás dovedl do Vodičkovy a kdybychom to chtěli vzít tou nejkratší cestou, vzali bychom to přes Myšáka. Protože máme čas, tak si to uděláme hezčí a vezmeme to obklikou přes nádhernou pasáž Světozor. Pasáž proslulá svým kinem, legendární cukrárnou a oblíbenou jídelnou prochází bývalým palácem České banky zvaným Ligna. Do podoby, jak ji známe dnes, byla pasáž přestavěna v roce 1947 a přiznám se, že nevím, jak to tu vypadalo dříve. Pokud vy ano, nebo máte nějaké fotky, napište mi to dolů pod video do komentářů. Nepřehlednutelný a zároveň nejkrásnější prvek pasáže je tato velká barevná reklamní vitráž firmy Tesla od Františka Hudečka. Doporučuji vyjít na ochoz a prohlédnout si ji hezky zblízka, obzvláště když svítí sluníčko, tak září všemi barvami.
Než budete pokračovat do Františkánské zahrady, doporučuji si udělat ještě malou odbočku tady vpravo do pasáže Alfa, kde najdete tuto velkolepou prosklenou dvoranu. Bohužel celá budova i s pasáží chátrá a renovace je v nedohlednu. Škoda mluvit. Na druhé straně Františkánské zahrady nás čeká pasáž Teta. Ta má nenápadný vchod a také celá vypadá o něco fádněji než všechny předchozí pasáže. Svoji zásluhu na tom má rekonstrukce z 90. let, to ale nevadí, jen jí proletíme do Jungmanky. Objevíme se přímo před Škodovým palácem, kde aktuálně sídlí magistrát. A přestože nepotřebujeme nic vyřídit, půjdeme dovnitř. Čeká nás tady totiž další nádherná pasáž. Celý objekt Škodova paláce, včetně pasáže, byl rekonstruován v roce 2006. A tak nás tady čeká nové prostředí spojené s renovovanými původními prvky. Na konci pasáže stojí za to se zastavit v místním bistru. Vše tu připravují žáci odborného učiliště Vyšehrad. Například chlebíček tu stojí 36 korun, což je na centrum skutečně lidová cena. A výbornej. Dostali jsme se za kvádrio a přes obchodák už je to jen pár kroků do spálené. Tak tady naše cesta končí, tak jak se vám líbila. A využíváte pražské pasáže a máte nějaké další zajímavosti, které byste rádi doplnili? Napište mi to všechno do komentářů. Pro mě osobně pasáže neodmyslitelně patří k životu v Praze. Jako zkratky je využívám prakticky každý den, stejně jako když se chci vyhnout davům. A teda nepřestává mě udivovat, jak krásné prostory naši předci dokázali vybudovat. A nejde jenom o pasáže. Celá Praha je jeden velký skvost, který obdivuje celý svět zaslouženě. Ať už jde o náš Orloj, hrad, ale i planetárium nebo tramvaje. Podívejte se na 7 divů, kterými Praha učarovala miliony. Odkaz na naše nedávné video najdete dole v popisku. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když náš kanál budete odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek na viděnou.